Co je v tom podle tebe za grafiku? To bude nějaký triček. To je strašně plochý. To bude integrovaná. 3080, kamaráde. Čau, subáci, tady Pechin a dneska se spolu mrkneme na gaming notebook Alienware X-Patlans R1. R jako raketa. Co to R vůbec znamená? Vůbec netuším. Intel procesor 11. generace, 32 GB RAM a 3800. Jedna z nejlepších grafik na trhu. Kámo, to se tam nemůže vejít. Na to, čím to je napěchovaný, tak to váží směšných 2,4 kg. Celkově ten vzhled, to je úplný masterpiece. Výkonem je to možná na CS-ku až moc, ale ten 15-palcový 360 Hz display, co to má, to je luxus. Okolo 300 fps, naplní detaily. Tohle byl samozřejmě úplný top tier, ale u Alienwareu si můžeš vybrat herní notebooky i v nižších cenových kategoriích. Můj herecký výkon nemusíte ocenit, ale tenhle notebook to byste měli. Tady si nezapomeň odhlásit. Nadržené maminy v mém okolí.